Tak, zdravím vás lidi u dalšího videjka. Dneska to máme takové special videjko. Proč special? Protože byl tady event. Jestli teda ještě běží, můžeme se podívat. A to byl tady ten Who Shot Mr. Burns Part 3. Tak, ten event jsem jakoby dokončil. Plus jsem k tomu získal novou postavu a to... Tyjo, kde ho teďkom najdu? Kde ho teďkom najdu? Ten byl, myslím, v celebritách. Nebo někde tady vzadu. Kouknem dozadu. Ale podle mě byl asi v celebritách. Takový novinář. Já zkusím teda ještě do celebrit, protože si nejsem teď úplně jistý. Tady určitě ne. Nebo oddballs. Tady ne. V celebritách podle mě byl za Duffmanem, takže to bude to celý z celebrity. Jo, tady tenhle, toho jsem si koupil za 185, byl s budovou. No, ale každopádně, pak jsem teda šetřil do nuty, protože jsem myslel, že ten event bude jakoby kratší a on je celkem dlouhý. Jinak tady jsou takové blbůstky, co se dali v tom eventu získá. Tohle si možná pamatujete z toho seriálu a to je takový ten takové ty sluneční hodiny, na které spadl Mr. Burns, když ho Maggie postřelila. Tady je mapa, kdy chtěl Mr. Burns vlastně vytvořit nějaký ten slunečník a zakrýt Springfield. A tohle je věcička, která se dá taky získat v tomhle eventu a to je, já vám to ukážu, bum. Já jsem si původně myslel, že se mi prostě stlumil displej, ne? A to dělá tahle ta blbůstka, jo? Že to je jak kdyby stmavý displej, no? Tak jsem si říkal, aha, tak jo. No, každopádně, proč tu dneska jsme? Jsme tu hlavně kvůli tomu, že jsem našetřil nějaké penízky, celkem dost velké penízky, co si budeme povídat. A našetřil jsem je z toho důvodu, že chci udělat jednu věc a to je postavit si nějaké budovy. Tak a ty budovy najdeme tady. Takže začneme. Tady 8 milionů, krastyho nějaká plošina na moři. To je těžařská plošina vlastně. Tak jak to vypadá? Jo, to je takové maličké, jo, to jsem čekal, že to bude teda velké, nebo větší. No, každopádně bych to asi postavil někde na vrchu, co si budeme povídat tady. Tady to mám celkem zasekané a vůbec se mi to tady nehodí. Tady taky ne. Možná by to šlo tady postavit, ale já zkusím ještě vybrat jinačí místečko. Ještě dál. Jo, možná vyšla tady, co? No. Bo ji pak šoupnu úplně tady, kde mám toho monstra, tady do rohu. No a dáme to tady, tady to bude super. Tak, 8 míčů, bum. Tyjo, hned se to postavilo, jeden level. Kolik speček to hodí? Druhý, wow. To je dobré to tok. Další level, no vidíš. Tak, šup. Ještě další level. Tak, tady by mohl být tady balíček. No, jeden, škoda, netrefil jsem se. Tak otevřeme tady tenhle. Jo, kolik za to dostanu do nutu? Kurňa, to nekončí vůbec. To vůbec nekončí. Jo, to je randál XPček. To je hotový randál XPček. Wow. Tak, 3 do nuty, super. No, ura. Takže máme plošinu.
Ostatně nedělá nic, ani nic evidentně nevydělává, ale přidává možná do konformetru nějakou vanitu nebo glutony a takové blbůstky. A teď uděláme další věc, a to, že se přesunu dolů, protože tam mám ještě dost místa. A jdem stavět monstrosity. Tohle byla první z nich za 8 milionů. Další v zápětí hned přijdou. Tak. Jsou to vlastně budovy, takové ty největší, co tady jsou. A jako chtělo to trošku zvednout a našetřit ty peníze, že jo. Ale měl jsem to zase rychle, měl jsem to tak během týdne našetřeno. No. Tak a jdem na to. Tak, Fortress of Chocolitude, 10 míčů. Šup. 3 dny se to bude stavět, OK. Sit and Rotate, 10 míčů. Wow, to je celkem velká budova. Šup. 3 dny. Dále tady máme lupu. To je celkem zajímavá, ta se mi líbí. Za 3 míče. Šup. Zase 3 dny. A dále tady máme, ještě tady něco určitě bude. Kolik mám míčů? Teďko mám 12 míčů. Takže ta další věc, kterou jsem chtěl postavit, by mohla být v tomhletom. Tak trošku to projedem. Tak furt nic. Tady tohle taky ne. No tak kde to je? Tady to je. Největší zirkon na světě. Tenhle se asi postaví rovnou, si myslím. Ukáž, bum. Jo. Tak teď pozbíráme akorát XPčka za to. No, takže tohle byly mé plány. Takže už mám prakticky ty z těch základních budov všechny postavené. Nebo z těch velkých základních budov. Teď bych mohl našetřit ještě na přehradu za 20 míčů. Ale na to prdím. A teď prostě budu sbírat nuty a chtěl bych zvednout třeba konformetr aspoň na 2,5, možná 3 000. A ta přehrada je vlastně jakoby tady v tomhle, že jo. Za 20 míčů přehrada, tohle nevím, to ještě nemám jakoby ne, ale 20 míčů je 20 míčů a teď to prostě budu zase bouchat do konformetru. No. Jsem zvědav každopádně, co bude za další velký event. Tady ty malé mám splněné, takže tak, no, takže hlavní velké budovy jsou postavené. Tak super, jsem rád. Tak jo, to se teda s váma loučím a uvidíme se zase příště asi u nějakého velkého eventu. Tak jo, ahoj.